lidi, takže zdravím vás u dnešního videa. A dnešní video bude trošičku jiné, než na ty, na které jste zvyklí, protože jak jste si u mě na Instagramu už odhlasovali, Instagram máte tady, by the way, takže mě tam můžete dát follow, jestli chcete ovlivnit příští hlasování. Každopádně jste si odhlasovali, že chcete natočit video ASMR, abych natočil video ASMR gameplay z Fortniteu. Takže dneska to tady je, každopádně ještě předtím, než začne to video, a chtěl požádat, abyste se určitě udělali follow na Twitch, protože už na YouTube nestreamu pouze na Twitchi. Takže určitě budu rád, když tam hodíte follow, a to v popisku videa. A určitě budu moc rád, když si hodíte můj support a creator do shopu a něco hezkého si koupíte. Hej, díky moc všem, co si něco na můj kol kupujete. Každopádně už to nebudu dál obkecávat a my se rovnou jdeme vrhnout na dnešní video. Takže tohle video otočím poprvé, takže určitě mě napište, co si o tom myslíte, protože pokud jste chtěli víc takovýchhle videí, a takže se omlouvám, jestli ten zvuk nebude nejlepší nebo tak něco. Každopádně vypl jsem zvuk z hry a myslím si, že můj hlas by měl být dost nahlas a zároveň ne úplně potichu. Každopádně jsem vám jenom chtěl říct, že neočekávejte žádný profesionální gameplay, protože nejsou rozehranej a tohle to hlavně bude o tom ASMR, hej, pro nějakou lokaci, kde není moc lidí a jo, myslím si, že se na to rovnou můžeme vrhnout. Že jsem vám chtěl říct, že teďka v co nejbližší době plánu natočit znova video můj locker, protože to video bylo natočeno před 3 měsíci a myslím si, že od té doby se to hodně změnilo. Takže určitě v nejbližší době se můžete těšit i na tohle video. Tak, každopádně mě zajímá, jestli jsem někdo padal nebo ne. Uvidíme, jak to bude. Každopádně ještě takhle na začátek videa jsem vám ještě chtěl říct, že teďka mě blbne internet, takže nevím, jak to bude se streamama. I když teďka mám teda 30 ping, takže tam dneska ještě zkusím zavolat. Když tak už bych co nejdřív hodil stream, z toho se určitě musíte bát. Právě proto je dobrý mít follow na tom Instagramu, protože tam právě dávám vědět, kdy budou ty streamy. Takže tak. Jinak omluvte mě, že se pořád dívám doleva. Mám tam OBSko a dívám se, jak je ten mikrák nahlas. Hej, abych neřval a zároveň nemluvil moc potichu. Že jak říkám, je to moje první takovýhle video, takže doufám, že to bude v pohodě. Hej, pokud byste třeba ode mě chtěli vidět více takovýchhle videí, tak mě to určitě napište. A myslím si, že je to zajímavý. Chápu, někomu se to nemusí líbit. Nemusí líbit, někomu se to zase líbí. Takže tak. Jsem slyšel balónky. Vy jste je neslyšeli, protože mám vyplý zvuky hry, ale já už ho vidím, že ho zkusíme ho zabít. Jdeme na něho. Jdeme na něho.
dával jsem to na Instagram. Takže zase další výhoda, proč tam mít follow. Každopádně pro ty, co tam follow nemají a zajímá vás to. Tak, hrál jsem s Maxem a skončili jsme na 42 bodech. Ale myslím si, že na to, že jsem s Maxem hrál první takovýhle turnaj, moc jsme předtím spolu nehráli ani arény, ani duha, tak si myslím, že to je v pohodě a že za ten týden, za ty dva týdny, se nám mohlo podařit postoupit. Samozřejmě jsme nepostoupili. Na postup bylo potřeba nějakých 65 bodů. Ale jak říkám, myslím si, že 40 bodů na to, že jsem ten turnaj celou dobu hrál prostě 200 plus ping, je celkem dobrý. Každopádně, jak říkám, teď řeším ten internet. Každopádně teď mám 30 ping, takže po případě dneska na večer bych hodil stream na Twitchi. Dám vám určitě vědět tady na tom Instagramu. A kdyby teda chtěl dát, takže se určitě můžete stavit. A jo, já se vám ozvu, až zase něco bude dít zajímavého, ale jelikož jsme padli blog v publikách, tak tady moc zajímavých věcí asi nebude. Hej, tady jde hlavně o ten můj nádherný hlas, to šeptání. A samozřejmě pro milovníky klávesnice a myše. Nice, vypadá to, že tam je minimálně jeden. Tak, poprosím replay na můj face, jak jsem se toho cápka lekl. Díky moc. Označíte mě na stories, tak já si vás dám k sobě na story, hej.
ale musíte to natočit a označit mě na vaší Instastory. Děkuji vám moc, že jste se dívali, a zatím ahoj.